Tak to dobře. Jo, jo, čau. Čau. Hraju si. A to je to jo pěkné, tak to... Víš jak, když ti jebe. Jasně, musíte to jak si pohrát. A jaký to má dosah, jak daleko jste se schopni jít? Čeče... Teoreticky 7 km. Jo? Mhm. Teď tam je GPS, teď nic nedělám. Teď aha, jo, tak když tam místy jako. Mhm. Aha. No právě... chci si koupit brýle. Aha. Že pak máš přenos, jako kdyby si v tom seděl. Ano, seděl, jo, jo. A prozatím se učím, jo, protože... Jasně. Už jsem to párkrát rozbil. Jo. Ale to já jsem si to celé nakreslil a vyrobil, víš sám. Aha, takže, jo, takhle. Takže náklady jsou nula. To je na 3D tiskárně vytištěné celé. Aha, aha. Jenom brtule a brtule stojí 20 korun. Aha. Jako je to hodně dobrá hračka. Je, určitě. Je to... Jestli tam máš kameru a podíváš se někde, tak... No, mám, dneska ji mám výjimečně na hlavě, ale jinak... Jasně. Jinak ji mám vždycky v tom, aha, tu kameru, že to nahrávám. Já to dávám na YouTube, ale... Jo. Chci si udělat ještě ten obraz. Že tam to ti ukazuje potom i výšku, jak jsi nakloněný, kolik máš baterek, všechno, jo? Všechno ti to ukáže. Aha. Takže poprvé dneska, včera jsem spadnul. Aha. Ale pravděpodobně to bylo tou velkou vlhkostí, víš? Jo, že byl špatný přenos. Myslím si, že kondenzace tam dostal. Aha. Ale spadl jsem z takové výšky a nic se nestalo. Jo. Tak teďka nedělám ani opičky, ale jinak jsem byl už tak vysoko, že jsem viděl až do Havířova. Jo? Ty brďo, to už bylo tak vysoko, že kdyby nebylo těch ledek, tak ani nepoznáš. Jo, ani nevím, že to je. No, to fakt ne. Aha. A nevím, kolik jsem byl, 600 metrů, 700 metrů nad nama. No, jestli máš internet, tak si mě nahledej na YouTube. Figura Josef a tam mi tam najdeš. Aha. A je to tam dávám. Jo. Dobrá řáčka, technologie jde dopředu, normálně. Ne? Ty, jako víš jak, jako koupit si to můžeš, ale tady jde o to si to postavit, protože za prvé ti to vyjde relativně na pár korun. Jo, a víš, co děláš. Jasně. Takhle, když máš koupenou hračku, tak... Jo. Tam nic nezměníš. Ano. Jako laboroval jsem nad vrtulema a vydrží to 25 minut s kamerou. Aha. Když teďka tam ta kamera není, takže typuju tak 28 minut. Jo. Mám ještě silnější baterky. Aha. Teoreticky by to mělo být tak 33 minut. To už je dlouho. Jo, jako, to už. Ten čas je to dlouho. Ale fakt jako hračka je to... Aha. To pěkné záběry někdy. Někdy se podaří fakt udělat. Jo. Teďka jak byla ta mlha, tak já jsem mi přeletěl tu mlhu. Uh-huh. Takže to byla taková poklička a nahoře bylo, super. Bylo pěkně. Dobře, pokračuji. Měj se zatím. Dobré, čau. Ahoj.